A teďka bych poprosila, když už jsme u těch doktorů, tak pana doktora Ivana Davida. Ale půjde to. Půjde to. Hodně blízko. Takže, vážení občané, já předpokládám, že jsme se tady nesešli, abychom s dojetím vzpomínuli na minulost. Tak. Já předpokládám, že jsme se tady nesešli proto, abychom se slzou v oku vzpomínali na minulost, ale že jsme se tady sešli proto, abychom se zamysleli nad budoucností. Nad budoucností České republiky, nad budoucností této země a lidů této země. My se musíme snažit odvrátit úpadek, který této zemi hrozí, a v té souvislosti bychom si měli vzpomenout na historické zkušenosti, neboť tato země už prošla úpadkem několikrát ve své historii. Chybí nám projekt pro 10 milionů. Víme samozřejmě, že střední Evropa nevisí ve vzduchoprázdnu, ale to neznamená, že máme v předklonu čekat na instrukce z Bruselu. Jistá politická strana si zvolila heslo Patříme na západ. Čtu to tak, že nemáme patřit sami sobě, máme patřit západu. Podle toho s námi západ jedná. Paní docentka Švihlíková napsala zajímavou knihu o tom, jak jsme se stali kolonií. Potřebujeme napsat knihu o tom, jak přestat být kolonií. Představitelé této země nám mají sloužit, ale slouží někomu úplně jinému, tomu, kdo platí, tomu, kdo tady nakupuje. Evropu neohrožuje Rusko, dokonce ji neohrožuje ani Spojené státy, neohrožuje ji Čína. Evropu ohrožuje Evropa sama, její takzvané elity. V posledních desetiletích Evropu ohrožují také zejména dvě ideologie. V posledních desetiletích je to neoliberalismus, který má sloužit horním několika tisícům, a druhá ideologie je ideologie užitečných idiotů, takzvaná postmoderní levice. Jedna je ultrapravicová, druhá je pseudolevicová. A při likvidaci Evropy se vhodně doplňují. Na otázku, která je horší, je třeba odpovědět, že obě jsou horší. Aby byl úplně přesný, je to západní Evropa, kdo likviduje i Evropu východní. A zkázu může dovršit islám, proto nám ho sem importují. Mají-li komunity, včetně komunity národní, přežít, musí znovu držet pohromadě, starat se o sebe, o svoji budoucnost. Není pravda, že stačí, když se každý stará jenom sám o sebe. To je naopak zhouba. Možná proto je tak propagován egoismus. Představitelé, kteří čekají, že je proti vůli vlastních občanů udrží u moci Brusel, Washington, se chovají podobně jako ti, kteří čekali na podporu Berlína nebo Moskvy. Je to strategie zrádců. Naučme se používat zapomenuté heslo, zapomenuté slovo nepřítel. Nepřítel to je ten, kdo škodí. My nemůžeme bojovat proti nenávisti a už vůbec ne tím, že se budeme učit milovat své nepřátele. Musíme bojovat proti těm, kteří nenávist vyvolávají. Musíme si naši republiku vzít zpět. Oni mluví o svobodě, ale mají mysli svoji svobodnou zvůli. Pořád nás chce někdo chránit. Je to samozřejmé. Každá šelma si hlídá svoji kořist. Zkuste sebrat psovi kost. Oni ztratili kolonie na jihu a někdo jim vydal kolonie na východě. Zase jsme byli osvobozeni. Zase už na věčné časy.
víme, kdo dal komu klíče od našeho domu a nebude chtít vrátit. Takže nastal čas vyměnit zámek. Nastal čas přestat platit za ochranu. Radí nám, abychom se dívali do výkladních skříní. Oni říkají, že je tady blahobyt, ale my víme, že je tady bída, nejenom morální, ale i materiální. Příliš mnoho lidí nemá uplatnění. A to není jenom jejich chyba. Nic proti tomu, že lidé odcházejí, ale musíme udělat víc pro to, aby zůstávali a aby se vraceli, jinak zahyneme. Prý je tady rozkvet, ale kvete tady korupce. Nastává čas odmítnout jejich pravidla, která nás hubí. Od nového amerického prezidenta nečekejme žádné zázraky. To není Gorbačov amerického imperialismu. Třetí světová válka zůstává vážnou hrozbou. Oni křičí, že někdo rozděluje národ, ale je to jako když si tchoř stěžuje na smrad. Oni si stěžují, že někdo šíří nenávist, ale to oni vyvolávají. Oni jsou ve skutečnosti opocení hrůzou. Hrůzou, že nás napadne slovo zrada. A je to tak v pořádku, protože bát se musí ti druzí. My jsme vázáni povinností k sobě, patříme sami sobě, ke své komunitě a potřebujeme nový projekt. Projekt pro 10 milionů. To byl Ivan David.